Proces natáčení Monkey Business je vlastně celý těch 15 let vždycky hezký, výjimečný. A já spatřuju tu výjimečnost největší v tom, že jsme 15 let v jedné sestavě a 15 let nás to naplňuje, baví, zajímá. A neměli jsme za 15 let žádný problém a žádnou ponorku, takže my jsme vlastně takový opak nějaký rock'n'rollový kapely. Chtěli bychom být takový jako tvrdší, ale vlastně my jsme tak nudní patroni, nám to všechno jde tak fajn a vlastně máme se tak jako rádi, že vlastně jsme dost jako pro novináře nezajímaví, řekl bych, jako z tady toho pohledu. Nicméně to natáčení je vždycky dobrodružný, vždycky zajímavý v tom, že se snažíme myslet především na sebe, velice jakoby striktně na sebe, pak dlouho nic a pak se modlíme, aby se to někomu líbilo ještě jinému. No, po 15 let jako s klukama pracujeme teď trošku jinak, než to bylo na začátek, na ty natáčení, jako to spíš po částek, ale to funguje docela dobrý, protože jako po 15 letech jako my jsme začali všechny mladí, žádný rodina, děti, byli jsme mladí, free, neklidní, no možný jenom já jsem byla neklidná. Myslím si, že je hodně zvláštní, například těma hostama, Marta Kubišová ve spojení s náma je zajímavá velice, Vaby Daněk, Gábor Preser, výborná písničkářka Mucha, to jsou všechno, myslím, přínosy té desky velký, který tu desku ozvláštnili hodně zajímavým způsobem. Roman zase jako vždy napsal skvělý písničky, myslím, že se nám podařily texty, je to velmi dobře podle mě udělaná deska. Tak teď děláme to trošku jinak, ale funguje dobře. Funguje, že jak máme čas, jako prostě jako okolo tohle pracujeme. A vždycky mi se líbí ty natáčeny, protože dostanu jako hodný energie do toho. A třeba za 2 dny dělám všechno, co potřebuju na ty desce, ale jako je mi smutný potom, protože jako to fakt jede a to je super pocit, jenže jsem hotová tak rychle. Nebo mám to hotový tak rychle. Vždycky máme problém s textama, vždycky, takže muzika už je hotová podle mě tak 3,5 roku kompletně. A strašně dlouho jsme pilovali texty, protože angličtina není náš mateřský jazyk. Chtěli bychom zpívat česky, nejde nám to, neumíme to. Tak se aspoň snažíme, aby i v té angličtině jsme nesli nějakou informaci, aby ten text i ty písničky odrážely to, co jak my vidíme svět kolem nás. Takže nejsme příznivci banálních písní, když to tak může na první pohled poslech vypadat. Vždycky tam je něco skrytýho, něco hlubšího. Takže to byl největší problém s textama. A ta největší radost je vždycky, když se nám podaří třeba ukořistit nějakého fajn hosta na tu desku, tak to je moc fajn. No, zajímavý zážitek z natáčení videoklipu BMN z USA mám, je samozřejmě několik, protože my jsme tam hned přijeli, bylo nějaký přelom, konec září bylo, takže tady už bylo docela obšourno a spíš teda pošmourno, no, obšourno taky, ale to nevadí. A tam bylo najednou 30 stupňů, my jsme si hned dali pár piv a tak jsme se tak trochu tak jako vysílili strašně. No a hned druhý den jsme začali natáčet, byli jsme právě vysílený. A já byl, jako není to nic příjemného být ve filcovém kostýmu Švejka, v tom klipu hraju Švejka. Ve 30 stupních nad nulou v Los Angeles, takže na vás všichni koukají jako do plného magora. No a jedu v autě, mám na sobě komplet ten oblek toho Švejka s umělým břichem a najednou mi cinkne SMS od režisérky Jitky Němcové, že chystá natáčení seriálu Švejk a jestli bych nehrál hlavní roli Švejka. Tak já jsem jí obratem poslal z Los Angeles mezi palmama fotku mě, jakožto Švejka, s odpovědí, že ano, že přijímám její nabídku. Máme takový nápad do příštích 15 let, že bychom každý rok chtěli vydávat tiskovou zprávu důležitou k nějakému aktuálnímu jakoby tuhýmu dění.
něco ve smyslu, dámy a pánové, ani 16. rok existence Monkey Business nedojde k žádným personálním změnám a hodláme se k sobě i nadále chovat velmi přátelsky a kamarádsky. Myslím, že ideální recept, jak spolu zůstat 15 let, je hudba, tanec, zábava, to je naše zásada. Drobné vstupné zaplatíte, výborně se pobavíte.